Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u testu akrylových barev amerického výrobce Liquitex, který má na malou aranžované zátiší, a pak vám řeknu své dojmy práce s těmito barvami. Budu používat omezenou škálu barev, proto abych si vyzkoušel pořádně i míchání s nimi. A zvolil jsem si tyhle ty barvy. Budou to okr, bude to červený kadmium, pruská modř, tyrkys a samozřejmě bílá. Tak jdeme na to. Tak zátěží mám namalovaný a můžeme přejít k nějakému hodnocení barev. Mně se s barvama Liquitex malovalo fakt dobře. Byl jsem krásně ponořený do malování a ty barvy mě nenutily na sebe strhávat pozornost nějakýma svýma nedostatkama. Všechno krásně plynulo. Naopak, co mě vyloženě jako potěšilo, bylo to, že zrovna červený kadmium mi přišlo ještě o něco krivější a brilantnější, než bývá od jiných výrobců, takže jsem krásně, nemusel jsem to přetírat a vrstvit, ale krásně na první dobrou ta červená se často prosadila. Jinak k tyrkysu bych řekl, že je trošičku tmavší, než já mám rád, ale to je fakt vyloženě subjektivní, taková až blbost bych řekl. Taky mě dost bavilo, tak mě dost bavila pruská modř, která se krásně gradovala při lavírování, když jsem ji naředil, tak ta konzistence ji nezhlukovala do nějakých kapiček v té vodě, ale opravdu při tom dobrém naředění se dali dělat plynulý, jemný natonování, kterýho jsem tam dost využil. A celkově bych teda řekl, že to jsou fakt jako profi barvy a nebál bych se je použít na obraz, který myslím úplně vážně. To znamená, že pokud malujete a scháníte fakt kvalitní barvy s dobrýma pigmentama, tak věřím tomu, že Liquitex si vás uspokojí. Docela se těším, až se vyzkouším víc odstínů od nich. Tak doufám, že vám tato ukázka a moje subjektivní zhodnocení těchto barev k něčemu bylo. Třeba vám i pomůže v rozhodování. Případně si rád poslechnu vaše zkušenosti, jak se vám s Liquitex sama pracuje, jestli jste narazili na nějaké jako nedostatky, případně co byste vypíchli za kvality těch barev. A to je pro dnešek všechno. Mějte se fajn a čau.